Žalm 55, verš 23. Uvrc na Pána, přijmě své, a on opatrovat tě bude, aniž dopustí, aby na věky pohnul, byl spravedlivý. Ze Žalmu 56, verš 11. Z Boží pomoci jeho slovo budu chválit, v pomoci Páně jeho slovo budu chválit. Na Boha spolehám, nebojím se. Co mohou lidé mně učinit? Společně jsme zpívali Neboj se již déle. Hleď, já jsem s tebou. Podobně to ten žalmista vyjádřil skrze Ducha Božího. A on zde říká, z Boží pomoci, ne ve vlastní síle, z Boží pomoci, jeho slovo já budu chválit, s pomocí Páně. Jeho slovo budu chválit. Na Boha spolehám, nebojím se. Co lidé mi mohou učinit? Společně dnes a navždy naší důvěru klademe na Boha Pána. Na něj, který k nám skrze své slovo mluví, který své zaslíbení dal a který je plní, a jak jsem často řekl, Bůh jest věrohodný, jeho slovo jest věrohodné. Nemusíme uvažovat, to už je jasné u Boha a také by pro nás mělo být jasné. Z Boží pomoci jeho slovo budu chválit. Z pomoci Páně já jeho slovo budu chválit. Na Boha spolehám. Nebojím se. Co mohou lidé mě učinit? A potom ta výzva. Uvrz na Pána svůj osud. On tě podrží. On spravedlivému nedá, aby se na věky pohyboval. S jistotou jsou dnes někteří zde, kteří vlastní věci nebo věci jiných nosej, kteří nouzi, úplně jedno být má, mají na srdci. Společně chceme dnes náš osud na Pána uvrhnout. Společně chceme věřit, že On ty zaslíbení naplní, se nás ujme a On odpoví, že pomůže, že zachrání a uzdraví. Kdy je chváleno slovo Páně? Jenom tehdy, jestli se při nás plní. A to se má stát. Boží slovo je k tomu dáno, aby se v něm obsažené zaslíbení
při tobě, při mě naplní. A sice dnes, v této bohoslužbě i nadále ve dnech, které budeme ještě mít. Napišme si do srdce, řekni si sám, nyní moje břímě uvalím na Pána. On mě zachová. On mě nenechá na věky kolíbat. My to musíme sami na sebe vztahnout, osobně být osloveni a vzít na to nárok. A k tomu nechť Bůh ten Pán dnes milost daruje, aby toto osobní bohoslužba pro tebe a pro mne být mohla. Hodina tvého a mého potkání s Bohem, shromáždění, ve kterém Bůh s námi mluví, se s námi potká a nám požená. Kolik z vás věří, že my se nejenom scházíme na to, abychom o tom mluvili, co Bůh učinil, nýbrž na to, aby on také při nás něco činit mohl. My nahlížíme na to, co Bůh při jiných učinil k tomu účelu, aby víra v nás působena byla na to, aby se Bůh při nás tak oslavit mohl, jako při těch, jejich svědectví nám ve svatém písně zanechané jsou. A jestliže to jsme pochopili, potom máme živou víru v toho živého Boha, který žádné hranice nezná, které ty vlastní nemožnosti překráčí a může se vznést do přítomnosti Boží, který všecko je mocen činit. Ještě jednou to vezmeme osobně. Já moje břemeno hodím na Pána. On mě ve všem upřímně zachová, on mě nenechá na věky kolíbat. Jak nádherný je náš Bůh, osobní spasitel, věrný Bůh, který dnes ve tvém a mém životě něco nového učinit chce. A k tomu je chceme vzývat a o to je chceme prosit. Není to žádná samozřejmost, ale Bůh vyslýchá modlitbu. A my sem nepřicházíme, abychom jenom zpívali, nebo naše šatstvo ukázali, nebo ten čas vyplnili. My skutečně přicházíme sem, abychom potkání s Bohem měli. A to než on tobě mě dnes daruje, vy milí, jestliže nyní společně se modlíme, pak by nikdo neměl mlčet. Každý by měl své ústa otevřít a čeho je srdce plné, mají ústa přetékat. A já věřím, to srdce je plné touhy, plné žádostí k našemu Pánu, k našemu Bohu. Proto jsme přeci přišli. A tak prosím o to, abychom společně vstali a modlili se. Nebeský Otče, my přicházíme před tvoji svatou tvář pod ochranu krve Beránka. K tvému trůnu milosti ve jménu Ježíše Krista z Nazareta. A prosíme tě, nech nás dnes být pod otevřeným nebem, věrný Bože, my společně naše břemena, naše starosti, naše nouze a cokoliv nás zaměstnává a utlačuje. To
vrháme na tebe, Pane, náš Bože, přijď nám vstříc, pomož nám dnes v této bohoslužbě. Potvrď ty tvé slovo, oslav tvé jméno, zjev tvoji sílu, zachraň ztracené, uzdrav nemocné, poženej tvůj lid. Pane, my tě chválíme a klaníme se tobě. Společně tě chceme chválit, neboť veliké si ty již učinil a ještě větší ty učiníš. Haleluja. Haleluja. O Bože, my se stavíme a toto shromáždění pod ochranu krve beránka. Satan každé právo ztratil. On je poražen. On musí odstoupit. O Bože, zjev ty se ve tvé síle. Oslav tvé jméno. Pane, daruj mě a nám to vedení tvého Ducha Svatého. Zavři mé ústa a otevři jej. Než se tvá vůle děje, nech tvůj hlas je slyšet a tvé slovo pronikne do našich srdcí. Věny Bože, daruj nám nyní to spojení k tobě a to obecenství s tebou a mezi sebou. My ti všecko klademe a děkujeme ti, že ty to dobře činíš ke slávě a ke cti tvého svatého jména. Haleluja. Haleluja. Amen. Ty jsi hoden. Ty jsi hoden. Ty jsi hoden, o Pane, přijmout čest a slávu, úctu a klanění. Ty jsi hoden, o Pane. Dnes my o zvláštní tématu budeme mluvit, které my od 28. prosince zvláště na srdci leží. Já jsem potom celý čas uplynul ten stejný hlas, který jsem již několikrát slyšel, ať tehdy v Marseille, ať v Krefeldu, ať na Bahnhof, nebo kdekoliv to bylo, několikrát jsem já ten stejný hlas slyšel. 28. prosince jsem jej slyšel, jak vy můj hlas nyní slyšíte. Z následující slovy, já je mám před sebou, já jsem si to napsal. Shromáždí mě můj lid, se kterým jsem já tu smlouvu uzavřel při oběti. Já vám nemohu říci a nemůžete sebou cítit, co se přitom ve mně dělo. Já jsem moji tvář otočil nalevo, kde hodiny stáli se svítícími ručičkami a bylo přesně 4 hodiny a 13 minut. A přišla mi ta myšlenka, jsou lidé, ty se budou urážet o počet 13, já se o to neurážím, já musím být pravdivým a nemůžu žádné 15, nějaké 13 udělat. I když
by to někteří chtěli mít. Člověk, který před Bohem stojí a je si toho vědom, že on účty bude skládat, ten nemůže přijít. Ten musí být pravdivý a zůstat ve všech věcech. A tak od té hodiny je zvláštní nouze na mém srdci ten lid Boží shromáždit. Ten lid Boží, se kterým Pán smlouvu uzavřel při oběti. A my víme, že od samého počátku bylo obětováno Kain a Abel, ty již kdy tu první oběť obětovali. Všetci proroci, všetci muži Boží, ty, když Pán k ním mluvil, oltář stavěli, oběť obětovali a tak to spojení a obecenství s Bohem nastolili. Ale na kříži Golgaty ta oběť, ta jednou provždy platnost má, byla obětována. A z toho, nebo o tom bych chtěl dnes mluvit. A řeknu vám také již ten důvod. Ten důvod záleží v tom, že my jako první Golgatu plně ve víře musíme uchopit, nežli my stejné požehnání, tak jak v prachřesťanství byli rovněž mohli prožít. My musíme ve víře to, co se na Golgatě stalo, skutečně přijmout a pro náš život jako pravda nazírat. Jednou bych chtěl ze Starého zákona ještě předeslat dopředu, možná, že jsem to zde nebo jinde učinil, když Bůh ten Pán Mojžíše volal ten lid izraelský vést ven, tak šel s Áronem faraonovi, oni veliké divy a znamení činili, ale to srdce faraona bylo stále tvrdší. S tím okamžikem, když ten beránek v těch domích Izraele zabit byl, tak už nikde žádné jednání s faraonem už nepotřebovalo být. Ty jednání byly zbytečné, všechno bylo vyřízeno, Janes a Jambres už nebyli slyšet a nebyli vidět. Mojžíš a Áron už nepotřebovali chodit k faraonovi. Pán mluvil. Každá rodina měla beránka zabít a potom došlo k tomu východu. A já věřím, že my toto musíme přenést, smíme přenést na ten nový zákon. Ale protože Pán vždy věci říká, které stoprocentně s jeho slovem musí souhlasit, tak bych chtěl k tomu, co jsem předtím četl nebo řekl, ještě se žalmu 50 číst a pak jdeme do Židů. Tento výrok shromáždí mě, můj lid, se kterým jsem já tu smlouvu uzavřel při oběti. To je pro mě žádná maličkost a žádná věc, kterou mohu vzít lehce. Mojžíš ten lid shromáždil, protože to ven vyvedení přišlo. Všude tam, kde ten lid měl být shromážen, tak Bůh měl něco v úmyslu. A já věřím, že Bůh ten východ připravuje a já věřím, že to vytržení
se přiblížilo. Já tomu věřím jako nikdy předtím v mém celém životě, že my blízko před návratem Páně jsme. My pozorujeme ten první měsíc tohoto roku. Skoro uplynul. Ten rok rychle uplyne, když nám to Bůh ještě dá. A já až do konce žádný čas neupevním, protože to nejde. Ale jedno, my jistě od toho času budeme zúrazňovat, že Pán brzy se vrátí. A vy, milí, my potřebujeme jenom hledět kolem nás. Co do politiky, na to vlastně vůbec nemyslím, ale z druhé strany jsou jisté věci, které nemůžeme přehlednout, které se nyní dějí. Možná na to nějak v okruží dobí, že něco blíže. Žalm 50. 28. Toto slovo, Páně, v mém srdci stále znovu mluvilo, ale já jsem to nechal přejít. 29. prosince jsem myslel, musí přeci někde biblické místo být, ve kterém to pověděné asi vyjádřeno jest. A skutečně bez mnoho námahy jsem pak v Žalmu 50 nalezl. Zde je psáno Žalm 50 od verše 4. Zavolal nebe z hůru i země, aby soudil lid svůj. Ška, shromážděte my, svaté mé, ano, kdy jak podle překladu, shromáždí mě, mé svaté, kteří smlouvu se mnou učinili při obětech. I budou vypravovati nebesa spravedlnost jeho, nebo sám Bůh soudce jest. Skoro ten stejný způsob slova. Shromážděte mě, mé věrné, mé svaté, mé ne ty, kteří běží sebou, ne kteří chtějí také jít sebou. Nýbrž to pravé, ten pravý lid Boží, se kterými Pán na kříži Kolgaty novou věčnou smlouvu uzavřel. Lidé, kteří mu věří, kteří na něj spolehají a kteří jsou připraveni tu celou cestu s ním jít. Shromážděte mě, mé svaté, mé věrní zákona, kteří tu smlouvu se mnou uzavřeli při oběti. Přímo po tomto verši je psáno, tehdy nebesa uznámili svou spravedlnost, když Ježíš Kristus, ten beránek Boží, ten syn Boží, na kříži Golgaty zemřel, roztrhl ten opona ve chrámě z horu dolů až dolů, na dva kusy. Mělo to ukázat, ta cesta je volná. Bůh s lidstvem je smířen. Nebesa se otevřela a spravedlnost a požehnání Boží začalo plynout dolů. Letnice, to bylo pak tak daleko, že první spasený zástup do vlastnictví Božích požehnání, které až do toho času jako zaslíbení platili, přišli. A já míním, že my jako církev Páně
a se s tím nemůžeme spokojit, abyste vlastnili ty zaslíbení. Když my musíme dospět do majetku toho, co ty zaslíbení obsahují. Ty zaslíbení jsou sice něco nádherného, něco vzácného, ale oni v nás mají jenom tu žádost probudit na to, aby toto mohlo být naplněno. Každý muž Boží. A vy můžete až na Abrahama jít zpět, který jako otec víry označován jest. O něm je u Římanů kapitola 4. On věřil Bohu a to mu bylo za spravedlnost započítáno. Bůh jej osobně oslovil, osobně mu dal zaslíbení, s ním osobně smlouvu nastolil a já vám řeknu, my jsme duchovně viděno skrze Ježíše Krista semeno Abrahama. A Bůh svoji smlouvu s námi nastolil, nám ty zaslíbení z milosti daroval a tak, jak je při Abrahamovi naplnil, tak je také při nás naplní. Někdy jsou ty doprovodní jevy při naplnění Božích zaslíbení pro nás trochu nepochopitelné, protože my v Božích věcech ještě sem a tam lidsky myslíme. Já bych chtěl jenom jedno ze všeho vymátnout. Když Ježíš Kristus, náš Pán a Spasitel, narozen byl, tak ten anděl dal to mocné předpověď a řekl, dnes se vám Kristus, Spasitel, narozen, tedy je ten Pán v městě Davidově. A na závěr pak psáno, pokoj na zemi a lidem zalíbení. Pokoj byl předpověděn a když něco málo dále čteme, pak je řečeno všichni mladí, nebo hoši pod 2 léta byli zavražděni. K tomu časovému okamžiku, když náš Pán a Spasitel ten pokoj na tuto zemi přinesl pro všechny, kteří k pokoji s Bohem učení byli, ten nepřítel, ten meč v celé zemi sem a tam nechal procházet. Veliký žel byl všude, protože ty hoši pod 2 roky byli vyvražděni. Jak to můžeme pochopit? O Kainu Abelovi a tak to náš Pán sám řekl o spravedlivé krve Abele až do krve Zachariáše, který dokonce u oltáře zápalních obětí zavražděn. Všechna ta krev svatých tekla. Lidsky bychom řekli, když by Bůh zdali, by to nemohl zabránit, zapomeňme jako věřící toto slovo, zdali. Začneme se plně a celé do vůle Boží s tím hete, nebo mohl, už můžeme začít zdali jeden. Zdali by Bůh nemohl zabránit. Bůh má plán a tento plán on vykonává. Důležité je jenom, abychom část tohoto plánu byli. Ten pokoj totiž nebyl pro celý svět určený, brž pro ty lidi Božího zalíbení. Pro ty lidi, se kterým Bůh smlouvu mírovou na kříži Golgaty uzavřel a Pavel říká, a tak, který máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. A Skladatel písni zpívá, když pokoj s Bohem
moji duši pronikne zpět k tomuto verši. Shromáždě mé nábožné nebo svaté, kteří tu smlouvu se mnou uzavřeli při oběti. Bůh tu smlouvu s námi uzavřel, ve kterém ten beránek, obětný beránek, vykrvácel na kříži Golgaty. Toto uzavření smlouvy musíš ty a já opětovat a říct si, Pane, zde jsem, neboť ke smlouvě náleží alespoň dva. My říkáme jednoduše, Pane, ty jsi ze tvé strany všechno učinil, nyní přicházím a vkročím do této boží smlouvy, do té smlouvy, kterou si ty učinil skrze oběť na kříži Golgaty. Ještě jednou to zdůraznění. Tehdy nebesa otevřeli svoji spravedlnost. Nebesa je otevřené. Požehnání boží plyne dolů. Bůh nás vidí skrze Golgatu, on nás vidí jako spasené, jako osvobozené, jako vykoupené, jako děti boží. Nechte nás k tomu ze Židů číst. Zde ten apoštol ve zvláštním způsobu zrovna tuto boží skutečnost osvítil Židům, kapitola 9, možná od verše 14. Čím více krev Kristova, kterýž to skrze ducha věčného samého sebe obětoval, nepoškvrněného Bohu, očistí svědomí naše od skutků mrtvých ke sloužení Bohu živému. Té písni jsme zpívali, aby naše já uplynulo a naše vítězství skrze umírání k životu vedené jest. My můžeme volit, jestli my nadále naše vlastní já necháme panovat, jestli náš život chceme dále žít, anebo jestli náš život do smrti dát můžeme na to, aby on, který za nás zemřel, skrze nás žít mohl. Zde je nám jasně zobrazněno, že Kristus jako bezchybný beránek se Bohu jako oběť vydal na to, aby naše svědomí o mrtvých skutku očistil, na to, abychom my živému Bohu sloužit mohli. Dnes má Bůh nám darovat milost, abychom očištěné svědomí před Bohem získali. Aby nezachmuřeně a nezabráněně do přítomnosti Boží přijít mohli. Je zde dále řečeno, a z toho důvodu on je také ten prostředník nové smlouvy na to, aby na základě jedné smrti, která k odpuštění a v době první smlouvy přestoupení nastalo. Ty měli obdržet věčné dědictví. Nejenom od toho okamžiku, nýbrž všichni z celého starého zákona, kteří své oběti obětovali ve víře, oni čekali na to, až ten beránek boží tu krev vyleje a oni osvobození a
ospravedlnění budou. Nyní ze Židů, kapitola 9, od verše 18. Protož ani první onen kšaft bez krve nebyl posvěcován. Nebo když Mojžíš všechna přikázání podle zákona všemu lidu předložil, vzav krev, telat a kozů s vodou a vlnou červenou a s izopem, tak spolu i knihy všeho lidu pokropil. Tak spolu knihy i všeho lidu pokropil, tak ta krev zákona, kterýž vám Bůh vydal. A bylo to napsáno. Mojžíš ten lid, ke kterému Bůh mluvil, svolal dohromady, nyní on přečítal a potom pokropil obojí. On obě půlky pod Boží smlouvu postavil, ten lid, a to slovo Boží, které za slovo Boží nebo pro ně účinno bylo. Oboje byli pod to pokropení krve dáno. A já vám říkám, v nové smlouvě tomu není jinak. Všichni zaslíbení Boží jsou ano a amen skrze Ježíše Krista našeho Pána. On novou smlouvu udělal právoplatnou na kříži Golgaty, je pak zde dále řečeno ve verši 20, Ská, tatoť jest krev zákona, kterýž vám Bůh vydal. Ano, i stánku, i všech nádob službě náležejících rovněž též krví pokropil. Kro všecko podle zákona krví očišťováno. A bez krve vylítí nebývá odpuštění vin. Zde leží něco velikého obsaženo. Bez prolití krve žádné odpuštění. Pamatujme si, ta kniha smlouvy, ten lid smlouvy, všichni všechny k bohoslužbě náležící nástroje, všechno bylo pod ochranu a pod podkropení krve dáno. Ta novozákonní církev se všemi službami, dary a úkoly, ze vším, co se dít má, stojí pod pokropením krve. Neboť skrze krev z Golgaty jsme my spasení a utržení od nepřítele. Vy byli náš Pán. Nejenom odpuštění hříchů přinesl, nýbrž věčný život z milosti daroval a sám sebe se s nepřítelem dal do roztržky v zahradě Getsemane a potom na kříži jej porazil a třetího dne skrze to vzkříšení celého světa až na ten dnešní den jako důkaz zanechal, že, nebo to mi připomíná přesto, že se to sem celé nehodí, na jedno kázání, které jsem kázal v Indii, tam jsou mnozí ze svých náboženství, Hindus a Muslims a prostě mnoho. A pak jsem řekl následující k velkému množství. Já jsem řekl, já vám udělám návrh. Seriózní. Všichni mají k tomu, kterému následují. Kdo Buddha následuje, tak ať tam jde, kam on šel.
a já jsem pak tyto různé náboženství jsem pak vyčíslil a na závěr jsem řekl, mé rozhodnutí je pevné. Já bych chtěl tam být, kde ten jest, kterému sloužím, já bych chtěl u Ježíše Krista být. A já vám řeknu, mnozí, tam jim to prošlo jako bodnutí srdcem a oni tam seděli a uvažovali velice dobře, kam zejmě půjdou. Nechtěl být zetelnějším, ale u nich jsem to tak udělal. Někdy musíme zetelnou řeč s těmi lidmi mluvit na to, aby vůbec byli vedení k přemýšlení, když jim jenom něco lehkého řekneme, pak nebudou o tom uvažovat. Nyní ze Židů, kapitola 10, ještě ty důležité myšlenky ze Židům, kapitola 10, teda 10 a verš 2. Si synám zališ, by již nepřestali obětovány býti, protože by již neměli žádného svědomí ze zíchu ti, jenž obětují, jsou se jednou očištění. Na to z toho, ale při těch obětech, připomínání zíchu, děje se každého roku, zde je také velice důležitý bod. Ve starém zákoně ti lidé přišli, obětovali oběti a byli připomínáni na své říši. Když my Golgatu jsme celé pochopili, potom nemáme být připomínáni naše říši, nýbrž na to odpuštění našich říchů, ne na tu škodu, nýbrž na to napravení škody, ne na pád řícha, nýbrž na to napravení skrze Ježíše Krista, našeho pána. Ve starém zákoně, tak můžete sami číst, ty účastníci byli stále znovu na novo na svou vinu a říchy připomínání. A zde jest nyní ten bod, který dnes musí být pevně přibyt. Jsou věřící, kterým se vede jako lidem ve starém zákoně. Oni běžně jejich celý život dlouho na vinu nebo na hřích, na to, co nebylo správné připomínání a oni se trápí a nepřijdou v žádném obecenství s Bohem, není žádný život s Bohem, kdyby vzali za to. Je to bídný život a sami se sebou a také s jinými nejsou hotovi. Dnes chce Bůh, abychom toto slovo nechali k nám mluvit. Co se děje s tebou, se mnou, pod kázání? Zdali si jenom připomínám na tvůj řích? Je ti to jenom jasné, že ty toto ono si špatně udělal, převráceně udělal a jdeš s tím zase domů? A nebo je ti pod kázáním slova Božího jasné, že takto nepotřebuješ jít domů? Ten smysl a Boží význam kázání o Ježíši Kristu celý jiný výsledek musí zanechat, totiž plné odpuštění, smíření, ospravedlnění, očištění, posvěcení, aby ten člověk jednou mohl být rád přítomnosti Boží. Aby víte, jak se nám všem vedlo. A tady se mi vnucuje ta myšlenka, že to je ten důvod, proč Bůh nám
celé, pro nás vyměřené požehnání, přeplivajícím způsobem dát, darovat nemůže, protože my Golgatu v této hloubce a božím významu jsme ještě plně neuchopili. Já opovážuji dnes zde ne doslova citovat, co Luther jednou řekl, ale já jenom před krátkým časem jsem zase četl, on říká, když já ráno vstanu, tak začíná ďábel tu hádku se mnou a všecko mi staví v otázku, až já mu pak řeknu, ty mě můžeš jednou. A potom teprve to jde zase dále. My musíme jednou pochopit, že je to ten nepřítel, který nám Golgatu v tomto absolutním boží pro nás určeném způsobu chce postavit otázku. To jsou ti lidé 20, 30 nebo 40 věřící a oni jsou zaměstnáni se stejnými věcmi, jako před 40 lety byli zaměstnáni a ďábel je skutečně vede stále znovu dokola a oni se točejí kolem vlastní osy. Vy byli, jestliže je již řečeno, shromáždí mě můj lid, se kterým jsem já tu smlouvu uzavřel při oběti, pak míním, že Bůh něco s námi v úmyslu má. Ale pak musíme, jako novozákonní lid smlouvy, to působení a význam smlouvy z Golgaty ve víře uchopit a Boha o to prosit, aby nám pomohl, aby to bylo realito v našem životě. Vy víte, jsou lidi věřící, ty vyznávají hříchy, u každého kamkoliv přijde, když přijde nový evangelista, pak už zase tam běží a pak to zase znova začíná. A tak to jde skutečně celý věřící život. Zdali se vám nepřečetl, že to je ten stav ve starém zákoně, ale ne ten stav v novém zákoně. Ve starém zákoně ten dotyčný byl připomínán na svou vinu, on viděl test krev beránka a říká, můj Boží, je mi líto, a šel se stejným zatížením zase dále. Ale v novém zákoně to nemůže a nesmí tak zůstat. Věříte vy všichni, že Bůh nás jako dlouhověké věřící nebo mladé věřící všem společně ten boží význam Golgaty hluboko do naší duše chce napsat a udělat z nás lidi, nad kterým nebesa otevřená jsou. Teď už ne ze zatížení, ze shromáždění jdou a říkají, můj Bože, co jsem tam všechno učinil, nýbrž jednoduše své ruce pozdvihnou a svůj hlas a říkají, můj Bože, já to ještě nemůžu pochopit, ale ve víře já to nyní přijímám. Ty jsi všechnu škodu napravil. Můj trest ležel na něm. Na to, abych já pokoj měl a skrze jeho rány jsem uzdraven. Abychom jednou Golgatou a skutečně prožili a věděli, co Bůh tím ve tvém a mém životě chtěl způsobit. Dále je řečeno proto, on také říká, v jiném místě, při vstupu do světa, zápalné obětí si nechtěl, ale tělo si mi připravil. Obětí v tom si neměl zalíbení,
Tehdy jsem řekl, aj, já přicházím. V role je, nebo v knize je o mně psáno, a tvoji vůli činit, o Bože. Zde je ta řeč o našem pánu a spasiteli. Tehdy jsem řekl, aj, já přicházím, nebo v knize je o mně psáno. Dokonce proroka Izajáše můžete v Lukáše 4 číst. Když pán z toho přečetl, tak to zase bylo svinuto. Tehdy nebyly ty knihy tak, jak je dnes máme. Byly to svítky v tom srolované knize. Je o mně psáno, aj přicházím, abych tvoji vůli činil, o Bože. Co byla ta vůle Boží? Od 1. Mojžíšové 3.15 pán to zaslíbení dal, že ten spasitel přijde a tomu hadu hlavu rozšlápne a že my milost nalezeme. Všechno se to stalo, vy milí. Možná, že dnes nejsem moc nahlas, ale v žádném případě bych nechtěl, aby tyto slova, které dnes probíráme, přes naše rty přešly. Nyní na tom záleží to napojení na to působení Boží nalézt. Vězte mi, ten lid Boží bude volán dohromady ke zvláštnímu účelu. A my nyní do nejdůležitější fáze, která kdy byla, půjdeme. A tam je to nutné, aby jeden každý pro sebe Golgatu v celém rozměru přijme. Já kážu sám sobě tak, jak vám dále dáváno je. A já prosím Boha za mne, aby mě daroval milost, všechny nouze a všechno na něj uhodit, uvalit, jemu důvěřovat, nebráně a neobtíženě moji cestu jít, abych to poslední pověření mohl vykonat. Uplynul čas a někdy se zdálo, jako by starosti chtěli přijít, když dlouhý čas uplyne, nežli pán zase mluví, ale nikdo mu nemůže říct, kdy nebo co dělat má. Ve cti bázni jsme před ním a jsme vděční, že on s námi mluvil. Vy milí, Bůh na kříži Golgaty věčnou smlouvu se svým lidem uzavřel. Ne, aby tebe na tvé říchy připomínal a tebe pak trýzně mi ve tvém svědomí poslal domů. Nýbrž tebe do své přítomnosti postavit a při stejném místě ospravedlnit a dát tobě vědět, že jsi omilostněn a můžeš svobodně vyjít. Co? Že ty dveře, když se otevřely dveře žaláře a ty řetězy a všecko odpadlo a my můžeme spěchat ven. O církev živého Boha, lid páně, se kterým ta smlouva, Boží svatá smlouva na kříži Golgaty uzavřená jest, nech si dnes říci, můj Bůh a spasitel s tebou mluví, aby tobě zobrazil, o co se v tomto posledním čase jde. A já věřím, že je to ta vůle Boží a duch páně horlí o církev z Boží horlivosti. Jestliže my ode dneška každý sám při sobě a jeden každý
svého bratra a svoji sestru. Už jenom skrze Golgatu vidí. Co pak vidíš pro bratra? Co tam vidíš? Za jakou sestru? Tam vidíš sám sebe a všechny ostatní. Spasené, očištěné, posvěcené, ospravedlněné, dokonané, do obrazu Ježíše Krista proměněné. Jak dlouho chceme tu sílu krve vážit za slabou? Jak dlouho chceme pomíjet Boží skutečnosti? Ta hodina je zde a nebesa. Těch se chtějí otevřít na to, aby to požehnání Boží na ty, kteří této Boží smlouvě řekli ano, mohlo přijít dolů to požehnání. My všichni jsme dost dlouho čekali, nebo ne? My všichni jsme všechno činili, co stálo v naší moci. Nyní chce Pán nám ukázat, teď vy nemůžete nic. Teď já jsem to jí všechno učinil. Teď je to pro vás připraveno. Přijďte ke mně. Vy máte ospravedlnění jít domů. Ne už obtížení. Vždyť to nás všechny dělá nemocné. Krátí to náš život. My jdeme tam obtížení, protože Golgatu jsme neporozuměli celé. Nám, kteří jsme mnoha léta částky věřící, musí Pán po všech těchto letech zobrazit, co Golgata skutečně znamená. A jestliže chce někdo obtěžovat, tak to může být jenom ten žalobník, bratři. Učiní, jak Martin učinil, a když to být musí, tak hoď tu sud proti zdi a řekni: Satane, odsud za mne, odsud za mne. Já jsem dítě Boží, ta krev beránka za mě tekla. Zde je ta kniha smlouvy a já náležím ke smlouvě nebo k lidu smlouvy Božímu a zaslíbení, které Bůh dal, ty se naplní. Nechte náš pozitivní postoj proti Bohu a jeho slovu a spasení přijmout na to, aby ta víra v nás v činnosti být mohla. Ne už namáhat. Náhle jsme ty, kteří obdrží ty obdaření, kteří od Boha omilostění. Já mám dnes osvobozující zvěst na kříži Golgaty. Bůh novou smlouvu skrze Ježíše Krista našeho Pána uzavřel se svým lidem. A všechny slova smlouvy jsou jako Boží smlouva. Oni jsou právoplatné. Ten zákon je na dědice, na ty pozůstalé přešlo. A to jsme my v tomto případě dnes, tohoto dne a pro krátkou budoucnost, která nám ještě zůstala, by chtěl Bůh, abychom stále měli před zraky, co na kříži Golgaty pro nás a s námi se stalo. Apoštol zde ještě dále píše, to bych chtěl ještě číst. Tady je řečeno od kapitol 10, Židům 10, od verše 12. Ale tento jednu oběť obětoval za hříchy, vždycky sedí na pravici Boží. Jenom jedna jediná oběť. Ten velekněz musel každý rok obětovat. Ježíš
ten veliký spole řádu Melchisedek, on jednou jedinou oběť obětoval. Ale v této jedné oběti je v mnohých, ze kterými Bůh tu smlouvu uzavřel. Ta ruka smíření podána, oni jsou ven vytažení, oni náleží Bohu. A to chceme dnes přijmout. Ve verši 14 je psáno, nebo jednou obětí dokonale učinil na věky ty, kteříž posvěcení bývají. Svědčí pak nám to i sám Duch Svatý. Nebo prvé pověděv, tato je smlouva, kterou učiním s nimi po těch dnech, pravý Pán, dám zákony své v srdce jejich a na myslech jejich napíší je. Zatím řekl, a na hříchy jejich i na nepravost jejich nikoli nespomenu více. Četli jste všichni sebou, to jest Boží svaté slovo. Jestliže Bůh může zapomenout, zdali my nemůžeme zapomenout. Jestliže Bůh tebe umilostnil, tak ty všechny ostatní vidíš jako od něho omilostněné a říkáš, Pane, při tvé milosti chci mi zadost. To je ta smlouva, kterou jsem s nimi po oných dnech uzavřu. On ji uzavřel. Proto je psáno u Matouše 26, od verše 26, toto je ta krev nové smlouvy. Na kříži Golgaty ta smlouva uzavřena je. My jsme ten lid smlouvy živého Boha. A na závěr mě nechte tázat, co Bůh zmeškal při Izraeli. Nic. On se lidu zjevil, on tu cestu skrze červenou moře připravil Jordan, dal odstoupit zpět, na poušti vodu dal, on manu z nebe nechal z nebe dolů pršet. Přičem tomu lidu smlouvy Božímu scházelo maximálně při víze a poslušnosti. A to je to jediné, kde se nám nedostává. Ze strany Boží je všecko učiněno. Jestliže nedostatek zde je, pak jenom z důvodu naší nevíry a neposlušnosti. Nechť Bůh při tobě a při mně něco udělá, abychom do šlépě Ježíše kročili a i my mohli být poslušní. Poslušní je psáno o našem Pánu až do smrti na kříži a buďme s ním ukřižováni, s ním zemřeli a také s ním povstali. Potom máme také s ním v novém životě chodit ke jeho cti a oslavě. Nechte to dnes do vašich srdcí a nezapomeňte to. Bůh chce svůj lid shromáždit. Ten lid, se kterým on tu smlouvu skrze oběť na Golgatě uzavřel. A on říká, můj lidé, já jsem tvůj trest nesl, tvé říchy byly na mě položené, já jsem to smíření přinesl. Nyní přijměte, co jsem vám, nebo vám mám dát. A vy uvidíte, každý člověk, který je obtížen, může být náhle svobodný a pak budeme slyšet lidi jásat,
náhle se něco stane. Ten útlak, ta trýzeň, vnitřní nouze pomine. Řešení zevnitř se nám dostane. To uvolnění bude spasení, haleluja, a Pán své slovo bude moct potvrdit. Tak, jak to řekl on, má lid na zemi a tento lid, to jest, který i trůnu smlouvy vidí otevřenou. Nechte mě k tomu už jenom jeden verš číst ze zjevení, kapitola 11. Je to ten poslední verš. I otevřín je chrám Boží na nebi. A vidina je truhla smlouvy jeho, v chrámě jeho. I stalo se blízkání a hlasové hromobití a země třesení a krupobití veliké. Hlavně se mi jednalo o to, o tu první část, otevřín jest chrám Boží na nebi. Shromáždí mě můj lid, ze kterým jsem já tu smlouvu uzavřel. Při oběti tehdy se nebesa otevřela. Haleluja. Na Golgatě se to stalo. Pro tebe a pro mne. Nádherná Golgata, nádherný spasitel, který na Golgatě za mě zemřel, který si moji vinu a zík nesl, zaplatil, který si odpuštění, očištění, posvěcení, ospravedlnění přinesl. Tobě, tomu beránku Božímu, nechtě vzána čest a sláva na všechny věky. O, ty beránku Boží, ty jsi na Golgatě nádherně zvítězil. Amen, haleluja, vy milí. Golgata jest Golgata. A vítězství Boží je Boží vítězství o tebe a pro mne a má a bude na konci skrze církev zjevený to vítězství. To nejsou prázdné slova, kteří jsou otevřeli nebesa a truhla smlouvy byla viditelná v chrámě Páně. Nech Bůh nám požehná a s námi všemi je. Amen. Amen. Nechte nás v tiché modlitbě před Bohem se trvat. My jsme jako jeho lid shromáždění. On tu smlouvu s námi zavřel. A my do té smlouvy jsme souhlasili. My věříme, že my, ten lid smlouvy nového zákona, jsme z milosti. My věříme, že my pod pokropením, pod odpuštěním, pod očišťující sílou krví beránka stojíme. Co lépe mluví, nežli to Abele. A všecká krev, která tekla. Smíření, odpuštění, spása a milost, plné osvobození, od vší viny. Haleluja. Haleluja. O Bože. O Bože. Pane, toto shromáždění má ty zaslíbení pro tento čas, je přijali, věřili to slovo tvé smlouvy neopovrhlo, nýbrž jest opovržený lid, ale od tebe omilostnění a ven vymilování k celá zvláštnímu účelu, pane, já
přicházím, nebo dosílám tvoji výzvu a stojím se svým lidem na tomto místě a věřím, že ty tu smlouvu s námi si uzavřel a všichni, všechny zaslíbení této smlouvy ve tvém lidu realitou budou. Pane, já ti děkuji, že nebesa se již otvírají a to požehnání a spása a spravedlnost Boží plyne dolů. Milovaný spasiteli, nechť dnes a navždy a kdekoliv tento pásek má být slyšen ve víze uchopit, co tvá hodina, že tvá hodina se přiblížila a ty se chceš oslavit mezi tvým lidem, který tobě věří a důvěřuje spasení a omilostnění před tvojí tváří stojí. Věný pane, tohoto dne se posvěcujeme tobě a stavíme se ku tvé dispozici. Vezmi náš život a pronikni dnes do našich srdcí. Nechť všichni, kteří ještě jsou umytí a jsou trápení, dej jim pokoj, osvobození a spasení. Děkuji ti, že nyní jako s telefonem s tebou spojen s mým být, pane, všemohoucí Bože, který jsi ty mluvil a působil. Zde je tvůj lid, který podle tvého jména nazván je. Ty jsi nás vyvedl ven, ty nás zavedeš dovnitř, ty jsi započal a ty dokonáš. Já tě chválím a dobrořečím tvé svaté jméno. Děkuji ti za tu sílu tvé krve, tvého slova a tvého ducha. Také v této hodině pomož mně a jednomu každému a požehnej nám z bohatství tvé milosti. Ve jménu Ježíši. Haleluja. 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 Čest Bohu.